Na začátek přináším pozdrav od nás ze sboru. Ráno jsme se tam stavovali, taky ještě jeden bratr stihl mi napsat mail, že všechny zdraví z Kopřivnice, takže náš sbor vás zdraví. A já mám mluvit o sdílení víry. Včera byl takový seminář pro rodiče nebo zájemce o téma sdílení víry s dětmi, takže to bylo takové hodně praktické, konkrétní. A já dneska budu mluvit o sdílení víry úplně obecně. O sdílení víry s nevěřícími lidmi kolem nás. A já si uvědomuji, že možná spíše potřebujeme povzbuzení než nějaké know-how, než nějaké jak na věc. Jo? A já takhle tímhle způsobem dneska ráno budu mluvit. Já si vlastně vůbec nemyslím, že otázka zní jak na to. Já si myslím dokonce, že otázka jak na to je překážkou toho zvěstování a takového toho přirozeného sdílení víry. Pamatuju si, že když jsem sám uvěřil, tak to pro mě byl úplně ohromný životní objev. A jenom mě mrzelo, že jsem to neznal od dětství a je skvělé, když se někdo narodí už do rodiny, která má víru a člověk může v tom vyrůstat už od mládí. Já jsem to úplně neměl, ale zažil jsem obrovský objev a úplně se mi změnil svět. Když jsem pochopil evangelium o Ježíši Kristu, když jsem pochopil, že po téhle zemi kráčel Boží syn, tak mi to úplně změnilo svět, hlavně to, že vstoupil do mého života a já jsem začal vidět, o čem je ten svět, o čem jsou ty dějiny, k čemu to všechno směřuje. A pochopil jsem taky, do čeho se lidé řítí, do čeho jsem se řítil bez Boha. A přestože na palubě tohle Titaniku hraje příjemná hudba, tak se ten svět prostě řítí do šílených věcí. A já nevím, jestli si to uvědomujete, jak přijdete třeba do obchodu a hraje tam hudba. A má to být takové jako příjemné, tak lidé se cítí příjemně. Ale vlastně neví, že jsme všichni jako na palubě světa, který se těžce potápí a který bude souzen Bohem. Ale zároveň je tady nádherná naděje pro lidi, kteří přijmou oběť, přijmou, pochopí a přijmou Ježíše jakožto Krista a jeho oběť za naše hříchy, pochopí, že byla vylita jeho krev a že lze činit pokání a být ospravedlněni. A tohleto, když tak začalo naplňovat můj život, tak tím, že to bylo možná nové, ale nejenom tím, že to možná spíš tím, že to je tak velké, tak co jsem měl, tak já jsem úplně přirozeně sdílel. Úplně to šlo samo. V přirozených momentech, které jsem nijak nevyráběl, v podstatě jenom přicházeli. Občas se vyskytlo, že jsem seděl někde s kamarády, nebo jsem s někým někam šel, nebo se mě někdo na něco zeptal. A já jsem vůbec nevymýšlel, jak na věc. Já jsem jenom v těch momentech, protože jsem byl toho plný, tak to ze mě prostě vyšlo a mluvil jsem o víře, mluvil jsem o Ježíši Kristu, mluvil jsem o tom, o čem je tenhle svět. A zdálo se mi, že vůbec není nic přirozenějšího, než to takhle dělat. A dokonce jsem se těšil na to, až se takový moment vyskytne. A když jsme třeba šli někde s kamarády, a já jsem chodil s kamarády po horách a po hospodách a různě takhle, tak když jsme seděli třeba a byl takový klidnější čas, tak já jsem jenom měl takové přání. Já jsem měl modlitbu jako takové jenom přání. Já jsem ani nešel někde za roh se nahlas pomodlit. Já jsem si to jenom přál, abych s nimi mohl sdílet Krista. A pak jsem byl překvapován stále znovu a znovu při každé příležitosti, že pan tu modlitbu vyslyšel a že nějak to bylo.
a vůbec jsem se o to nesnažil, vůbec jsem to nevyráběl a prožíval jsem u toho tyhle ty zázraky, že jsem si to přál a pak to bylo. A trvalo to několik let, ale bylo to hodně v době, kdy jsem se toulal bez církve. Já jsem uvěřil, když jsi v Brně na škole, pak jsem odešel z Brna, tam ti křesťané byli, já jsem byl v Kopřivnici, tam nebyla v té době žádná taková jako církev, žádný křesťany jsem neznal, tak jsem se 3 roky toulal. Ale tu víru jsem měl a pořád jsem na Krista myslel a na Boha jsem myslel. A tak to ze mě přirozeně šlo i po těch hospodách, po kterých jsem ještě chodil tehdy hodně. A potom ještě, když jsem vlastně se nechal pokřtít, když jsme tak nějak si dali život do pořádku, uchopili jsme to tak pevně se Zuzkou a začali jsme do církve chodit, tak se mi to ještě dělo dlouhé měsíce takhle a pak se to najednou zkomplikovalo. A zkomplikovalo se mi to ve chvíli, kdy jsem se setkal s takovým přemýšlením, jak na to. A setkal jsem se s různými lidskými návody, metodami, jak říct své svědectví ve 2 minutách, jo, jak se to nějak naučit to říkat. Do té doby jsem říkal spontánně ty věci a vždycky jinak. A tak jsem nějak zkoušel si to říkat ve 2 minutách. A pak mi to celkem komplikovalo ty rozhovory. Nebo tehdy se používaly takzvané 4 duchovní zákony, taková knížečka, takovéhle návody, tak jsem na to koukal, teď mi to komplikovalo ty moje představy o Bohu a to, co jsem vyčetl z písma, tak a teď jsem se snažil třeba předávat to tímhle způsobem. Potom mi to komplikovalo celkem to, že byl důraz na modlitbu spasení, takže jsem měl takový pocit, že každého musím nějak jako dorvat k tomu, aby se modlil tu modlitbu. Potom jsem se setkal s tím, že někdo vysvětloval evangelium na barvách, tak třeba taky taková metoda. Pak jsme promítali film Ježíš a byli jsme vedeni k tomu, abychom chodili po městě a dělali takovou anketku s lidma, co si myslí o Bohu, o Ježíši. Pro mě to bylo jak z umělé hmoty, protože já jsem to neuměl, to nebyl vůbec můj způsob jakoby přemýšlení, ale protože mi připadalo, že takhle to jakoby církev umí a to jsou ty odborné znalosti a schopnosti, tak jsem se snažil tohle to dělat. A tak se mi to zkomplikovalo, že úplně jako odeznělo takové to přirozené, spontánní a začalo mi připadat, že vlastně zvěstovat evangelium, to chce nějakou odbornost, kterou nemám, že by to chtělo nějaký ten správný kurz, správnou knížku, správnou metodu, vliv toho správného hnutí, nějaké speciální pomazání a že bez těchto věcí se do toho člověk ani nemá moc pouštět. A přitom dneska vidím zpětně a znovu jsem se po letech k tomu vrátil před lety, že vlastně není nic snadnějšího v životě než sdílet víru. A nic přirozenějšího než sdílet svoji víru, protože tohle dělá úplně každý. To není jenom věc nás křesťanů, že sdílíme svoji víru. Víte to? Všichni sdílí svoji víru. A běžně to dělají pohané, kteří se ženou za tím, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. A tohle sdílejí kolem sebe, pořád dokola. Je to neskutečně únavné. Setkáte s lidma, kteří mluví stále o jídle, o oblečení, o věcech, o nějakých cestách a tak dále. Je to pořád dokola a dokola. Jsou to tak malé věci, je to tak primitivní víra, tak strašně únavné. A o počasí třeba, že? O pití, o ženských, drby, klepy, prázdnota, nula. Je to těžké někdy tyhle rozhovory absolvovat a
přesto my máme něco jiného. Netěší vás sdílet obrovské věci o životě? O čem je ten svět? O čem je celá ta historie? Kdo je Kristus? Co to pro nás znamená? Jaký obrovský smysl životu to dává znát Boha? A jaký on je? Jak se s ním dá setkávat? On dělá nějaké věci v životech lidí. A je to strašně zajímavé, je to strašně smysluplné. Netěší vás to? A já totiž věřím, že úplně jenom to samotné holé evangelium, samotná živá víra, tak dává člověku křídla ke sdílení evangelia. Úplně jednoduše, úplně prostě. Jak jste něčeho plní, tak to prostě sdílíte. A proto budu mluvit o věcech, které by vám mohly dát ty křídla. Takové ty nezastřížené žádnýma metodama, představama, prostě křídla ke sdílení té naprosto obyčejné, ale úžasné víry, kterou máme jako křesťané. Je to tak přirozené, Ježíš říká u Lukáše 6:45, dobrý člověk vynáší z dobrého pokladu svého srdce dobré. Zlý člověk vynáší ze zlého pokladu svého srdce zlé, neboť jeho ústa mluví z přebytku srdce. Ústa prostě jednoduše u každého člověka mluví z přebytku srdce. Nebo ekumenický překlad to krásně říká, čím srdce přetéká, to ústa mluví, to z nás jde. A je to tak, že jo. Potkáte člověka, jakéhokoliv, a hned je to tady. Čím jeho srdce přetéká, to z něho jde. Hned je to tu. A lidé fungují jako papiňák. Kde ten přetlak nějaký, co tam je, ať je to cokoliv, tak to jde prostě z člověka. A když jste plní velkého evangelia o Ježíši Kristu, tak ono to z vás půjde. Bez metod, bez ničeho, bez záměru. Jenom tak, jako z papiňáku pára. Jenom prostě upustíte páru. A já si myslím, že my jsme si mezi sebou v dobré snaze o některé důrazy, které my máme třeba v našem hnutí, takové ty pietistické důrazy na osobní víru, tak a osobní zbožnost a osobní prožívání, tak možná, že jsme si někdy udělali z Krista někoho příliš malého. A možná, že ta naše služba, ani jak my to děláme, tak nečiní Krista příliš slavným. Protože my o něm někdy mluvíme jako o malém, osobním, kapesním kamarádovi na cesty. Je to tak? Nezdá se vám, že někdy mluvíme o Ježíši jako o někom, kdo je jenom takový jakoby osobní, malý, někdo ho má v kapse, jiný ho v kapse nemá. A že je to takový ten kamarád. Ráno se probudím, piju s ním kávu, povídám si s ním, večer s ním jdu spát. Nějak prožívám věci svého života. A myslím si, že tohle je takový důraz. Nevím, možná, že ho tu nemáte, ale já jsem ho zažil u mnoha věřících lidí z těch našich kruhů. A pak ho před lidmi z té kapsy vytáhneme, jako nedávno pan Babiš vytáhnul z kapsy pražské jezulátko a říkal, tohle to zaručeně funguje. Neděláme to stejně. Vytáhneme z kapsy toho malého osobního Ježíše, kamaráda na cesty. Ukážeme a tohle to bude fungovat. Jsi v nouzi, je ti ousko, modli se, tohle to funguje. Někdy takhle my zvěstujeme toho obrovského Krista jako malé pražské jezulátko do kapsy, které funguje.
trošku vás možná dráždím tím, je to takové provokativní, ale apoštol, který pro Krista dokázal ztratit celý život, on ho znal jinak. V Efeským čteme tohleto o Ježíši. Bůh jej vzkřísil z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích. Vysoko, nad každou vládu, i autoritu, i mocnost, i panstvo, nad každé jméno, které je jmenováno nejenom v tomto věku, ale i v budoucím. A všechno podřídil pod jeho nohy a dal ho za hlavu nade vším církvi. A nebo na jiných místech, skrze něho a pro něho bylo stvořeno všechno, co jest. To je ten Kristus, kterého my nestrčíme do kapsy. Ani nevytáhneme z kapsy. Člověk musí být hrdý na svoji víru a když je hrdý na svoji víru, pak bude automaticky zvěstovat. A bude ji sám sdílet. A já vám řeknu, my jsme ti lidé, kteří vidí Krista na nebeském trůnu. My jsme ti lidé toho pána, který přichází a bude soudit svět. Jsme mesiánský lid a je to výsostně politická záležitost. Víte, historické procesy s křesťany v prvním století tak měly politický rozměr. Protože křesťané říkali, že jejich kýriem není císař, ale Ježíš z Nazareta, Kristus, ten ukřižovaný, vzkříšený, který sedí na nebesích na trůnu. To je náš kyrios, to je náš pán, panovník, vládce. A protože tohleto vyznávali, tak končili na těch arenách, byli mučeni a zabíjeni a nebyly to tolik náboženské procesy. Byly to i politické procesy. Jsme nejdůležitější součástí světové historie. A máme tu největší a nejkrásnější historii, která je plná mučedníků, která sahá od počátku světa přes Abrahama, Davida, přes dějiny Izraele do moderních dějin, ve kterých Izrael znovu hraje svoji roli, ve kterých křesťané od prvního století hrají obrovskou roli. Církev je obrovská, je velká. V naší zemi je to jinak možná. Tady možná skomíráme, ale celosvětově je to to největší stále hnutí. My vidíme, co svět ve své tupé slepotě nevidí. My víme, o čem je ateismus, o čem je islám, o čem je hinduismus, buddhismus, animismus. My to umíme posoudit, ale nás duchovní lidi, kteří mají ducha Kristova, nedokáže posoudit nikdo. Jsme dědicové světa. Myslím si, že správná představa není, že všechno zmizí a bude to znovu nějak vytvořeno, ale že tenhle ten svět bude očištěn a bude znovu, mluví se o znovuzrození světa v Novém zákoně. A my jsme součástí toho nového světa. Patříme k tomu novému světu, jsme jeho dědicové. Máme šlapat po hadech a štírech a po vší síle nepřítele. Budeme soudit i anděli. Máme vznešené postavení a nesmíme se hrbit před lidmi. My nejsme problém v tomhle světě. Problém jsou ti lidé, kteří odpírají Bohu. My se nemáme za co stydět, protože my jsme pokání ze svých odporných hříchů učinili. Oni ne. Ohnivá Gehena je smetiště. Gehena bylo smetiště v Jeruzalémě, kde se palily odpadky. Je to propadliště dějin, ale my zůstáváme na věky. My do toho propadliště nejdeme. Ale tenhle svět ano. My jsme vítězné království, ale jenom tehdy, pokud víme, kdo je
Ježíš Kristus. A pro sdílení víry není nic důležitějšího, než tou vírou přetékat, než znát Krista, než vědět, kým jsme, než mít tu správnou, to správné poznání, identitu, kdo jsme jako křesťané, jako boží lid. A je nesmírně důležité přestat se hrbit. Když půjdete po nějakém letišti a uvidíte tam třeba ortodoxního žida, který má pejzy, klobouk, dlouhý plášť, vousy, vypadá úplně jinak než všichni ostatní. Ten člověk se nebude hrbit a plazit se kolem zdí, ale půjde hrdě prostředkem všech lidí. A my máme tuhle tu izraelskou identitu. Já děkuji. Peťa mi tady dal něco? My to máme, my se nesmíme hrbit. A nemáme se hrbit. Jsme Kristův lid. Další věc, která může zastříhávat ty křídelka nám, křesťanům, tak je to, že jsme frustrovaní někdy z toho, že lidé nejčastěji reagují odmítavě na evangelium. Jdete s obrovskou láskou, s litováním k lidem, zvěstujete jim naději, kterou mají v Kristu, a oni to odmítají. Uděláte to jednou, dvakrát, třikrát. A potom odcházíte s zvláštním dojmem, jakože evangelium nefunguje. Ale to není pravda. Podívejte se, jaký výsledek máme čekat. Frustrace je způsobená falešným očekáváním z toho, co má evangelium způsobit. Podívejme se do Bible. Co má evangelium způsobit? U Lukáše 12:51 až 53 říká Ježíš: myslíte si, že jsem přišel dát zemi pokoj? Ne, pravím vám, ale rozdělení. Neboť od této chvíle bude v jednom domě pět lidí rozděleno. Tři proti dvěma, dva proti třem. Budou rozděleni otec proti synu, syn proti otci, matka proti dceři, dcera proti matce, tchýně proti své snaše, snacha proti tchýni. Víte, pokud jsme naletěli představám, že výsledkem intenzivního působení evangelia bude lepší proměněný svět, pak budeme zaručeně zklamáni a budeme stále zklamáváni a začneme si myslet, že evangelium nemá moc. Bude se nám zdát, že ten nástroj, kterým evangelium je, prostě nefunguje. Nebo že to s ním neumíme. Ježíš neučí, že výsledkem zvěstování evangelia bude proměněný pokřesťanštěný svět. Ale že výsledkem kázání zvěstování evangelia o Ježíši Kristu bude rozdělený svět. A písmo učí, že i tam, kde bylo evangelium odmítnuto, svoji práci splnilo. To je taková rána pro náš humanistický pohled. Ale evangelium má splněno tam, kde se lidé obrátí, získají věčný život, jdou za Kristem. Ale víte, podle písma, evangelium má splněno i tam, kde ho lidé odmítnou a na základě toho evangelia budou odsouzeni. My samozřejmě nejdeme s tím, abychom lidi soudili, abychom lidem přinášeli smrt, ale je to takový ten boční produkt toho, když jdeme s láskou k lidem, s evangeliem, tak jedni jsou zachráněni a jedni zatraceni nebo ztraceni. A kdyby apoštolové věřili v pokřesťanšťování světa intenzivním zvěstováním stále té stejné zprávy zleva, zprava, zhora, zdola, znovu, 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 víte, co by se stalo?
zůstali by uvězněni v první vesnici, do které Ježíš poslal. V té vesnici by dělali právě tuhletu nesmyslnou práci. A dělali by ji do té doby, dokud by si mysleli, že se celá ta vesnice má obrátit. A možná, že by zůstali ve vesnici Betsaida, nebo ve vesnici Chorazin. To jsou ty místa, o kterých Ježíš řekl, běda vám, takové věci se u vás staly a neobrátili jste se. Myslím, že to říkával Georg Taubman, že nikdo nemá právo slyšet evangelium dvakrát, pokud existují lidé, kteří ho neslyšeli ani jednou. Protože součástí nesení evangelia je i to, že člověk vytřepe prach a jde dál. My si totiž potřebujeme odpovědět na otázku, jestli evangelium křesťany vyrábí, anebo jestli evangelium pouze hledá a přitahuje ty lidi, kteří jsou tou úrodnou půdou, kteří jsou ti vyvolení Boží, kteří jsou těmi lidmi, kteří správně zareagují. A když si na tu otázku odpovíme, tak v tom budeme mít více jasno. To nás totiž potom staví do úplně jiné role, že náš úkol není nadělat z lidí křesťany. Náš úkol je zvěstovat Krista. A Kristus z některých lidí, kteří jsou tou dobrou půdou pro evangelium, udělá ty znovuzrozené boží děti. A z některých lidí, kteří jsou tou špatnou půdou, neudělá nic. Podívejme se ještě znovu do písma na působení evangelia, třeba k Janovi, 3. kapitola 17 až 21. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby byl svět skrze něj zachráněn. Ano, to je ten oblíbený verš, ten krásný motivující verš, který nás vede k lásce, k lidem, k zvěstování evangelia. Ale víte, ten verš není celý. A tohle není celá pravda. Ono to totiž pokračuje dál. Tam je napsáno, Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět odsoudil, ale aby byl skrze něj svět zachráněn. Kdo v něho věří, není souzen, kdo však nevěří, již je odsouzen, protože neuvěřil ve jménu jediného syna Božího. To je ten soud, jinými slovy, to je ten meč, který řeže svět na kusy. Že světlo přišlo na svět, ale lidé si zamilovali více tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Neboť každý, kdo jedná zlé, nenávidí světlo a nepřichází ke světlu, aby jeho skutky nebyly odhaleny. Kdo však činí pravdu, přichází ke světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Na jiném místě Simeon, když se setkal s Ježíšovou matkou Marií, tak řekl o tom malém Ježíši, který vyroste a stane se tím pánem světa. On mu řekl, on je dán k pádu i k povstání mnohých v Izraeli a jako znamení, kterému se bude vzpírat, aby vyšlo najevo myšlení mnohých srdcí. On je dán do světla jako světlo, aby vyšlo najevo myšlení mnohých srdcí. Ježíš je světlo světa a jedině v tom světle vychází na povrch skryté myšlení srdcí. Jedni milují více pravdu a přichází k tomu světlu, i přesto, že vnímají, že jsou hříšní a nevadí jim to, protože milují pravdu. A přichází i ze svými hříchy k tomu světlu, aby byli očištěni, aby mohli žít s Kristem. Druzí to světlo nenávidí a nikdy k němu nebudou chtít přijít, aby jejich hříchy nevyšly na světlo. Proto nepřicházejí a nebudou přicházet a nikdy nepřijdou. Víte, když jsme v biologii, když si probírali mikroorganismy na střední škole, tak jsme se učili, že některé druhy vykazují takzvanou fototaxi.
to je taková vlastnost, že když zasvítíte nebo je někde zdroj světla, tak oni cestují, ty mikroorganismy se pohybují směrem k tomu světlu. Potom jsou jiné mikroorganismy, které vykazují takzvanou jsou fotofobní. To znamená, že utíkají od světla. A když v nějaké vodě budete mít směs těchto organismů, bude tam úplná tma, tak nepoznáte, kdo je kdo, co je co. Ale ve chvíli, když zasvítíte tím světlem, tak se to začne pohybovat a oddělovat od sebe. Takhle nějak funguje evangelium v tomhle světě. Ještě jiné místo. Apoštol Petr připomíná takový obraz prorocký, myslím, že to bylo u proroka Izajáše, kdy Hospodin říká, kladu na Sion kámen úhelný, vyvolený a vzácný, kdo v něj věří, jistě nebude zahamben. A pak říká Petr, vám tedy, kteří věříte, je vzácností, ale nevěřícím je to kámen, který stavitelé zavrhli. A ten se stal pro jedny kamenem úhelným, to s uhlím nemá nic společného, to je základní kámen v úhlu stavby, ten nejdůležitější, na kterém se dá stavět. Takže pro jedny se stal kamenem, na kterém člověk postaví svůj život a pak říká, ale pro druhé se stal kamenem úrazu a skálou pohoršení. Ti narážejí, protože jsou neposlušní slova a k tomu také byli určeni. Takže někdo na tom kameni začíná stavět a jiný se o ten kámen zabíjí, drtí, klopítá přes něj. Pro jednoho je to život, pro druhého smrt. A dokud nepoložíte, dokud nezasvítíte do té vody tím světlem, nebo dokud nepoložíte do cesty člověka, který kráčí po téhle zemi, tenhle ten kámen Ježíše Krista, tak nepoznáte, co v člověku je. Nepoznáte, jak on na ten kámen zareaguje. A ze vlastní zkušenosti můžu říct, a určitě to znáte taky, že kolikrát jsme viděli lidi, kteří byli hodní, kteří vypadali nadějně, ale v kontaktu s evangeliem se projevili jako nepřátelé pravdy. Jako ti někteří z farizeů třeba. A potom jsou tady hříšníci, kteří žijou v totálním bahně, ale oni v něm třeba žijou proto, že někdy toužili po spravedlnosti. A pak viděli, o čem ten svět je a začali se upíjet do němoty. A potom přijdete k takovému člověku, položíte mu ten kámen do cesty a ten člověk najednou uvidí, tohle je pro mě naděje. A vystoupí z toho šíleného bahna svého života, z těch hříchů, které jsou odporné a stane se nádherným božím člověkem. A naše role je jenom položit člověku do cesty tenhle kámen. Ještě jedno místo, které obrazně, nádherně ukazuje, jak je to se sdílením evangelia. Je to v 2. Korinským 2, 15 a 16. Je tam napsáno, díky Bohu, který nás stále vede v triumfálním průvodu v Kristu. Zjevuje skrze nás na každém místě vůni své známosti. Jsme totiž jakoby vůní kadidla, jež Kristus obětuje Bohu. Ta vůně proniká k těm, kteří dochází z pásy, i k těm, kteří spějí k zahynutí. Jedněm jsme smrtonosnou vůní vedoucí k záhubě, druhým vůní životodárnou vedoucí k životu. Mluví se tam o tom, že jako bychom šli jako církev, jako křesťané v triumfálním průvodu. To je nádherný obraz z dějin, když nějaký římský generál dobil nějaké území
a vracel se do Říma, aby se chopil moci, třeba císařské moci, tak vcházelo celé vojsko do Říma v takzvaném triumfálním průvodu, kdy všechny ty nepřátelské krále a poražené síly vedly jako zajatce před tím průvodem, ve kterém samotný ten budoucí nebo nastupující císař jel, tak kráčeli lidé s kadidlem a vykuřovali na tu cestu. Lidé z okolních tribun házeli květiny a pod nohama těch koní, jak šli a šlapali ty květy, tak se z toho začala linout vůně. A ten triumfální pochod skutečně voněl. Ale končil tím, že na konci toho pochodu, na konci té slávy, tak byli popraveni nebo uvězněni ti nepřátelé a často mnozí z těch, kteří byli nepřátelští vůči novému císaři, když se ujímal moci v Římě, tak to byli římští občané. A pro mnohé z nich to taky byla vůně k smrti, když se blížil nový císař, který si pak udělal pořádek v Římě. A je to nádherný obraz toho, že my taky jdeme a je to vítězný pochod. A ta vůně Kristova vítězství je pro některé vůní jejich vítězství. A pro některé je to vůní k jejich smrti, protože cítí a vnímají, že se přiblížil konec. Soud, smrt, peklo. A víte tohleto, že tahle vůně, ten působení evangelia, že za sebou nechává ne pokřesťanštěný svět, ale rozdělený svět. Ona je to pravda, která je možná tíživá pro nás, lidi, ale ona je velmi osvobozující, protože my můžeme vidět, že evangelium vykonalo své dílo i tam, kde bylo odmítnuto. Další velmi osvobozující pravda je, jaká je v tom naše role. Už asi vnímáme, že tu práci nekonáme my, že to není na nás, ale samo evangelium o Ježíši Kristu. Evangelium není o nás lidech. Evangelium je evangeliem o Ježíši Kristu. Někdy už jsem byl na takové evangelizaci, kde řečník mluvil hodinu a neřekl o Ježíši Kristu ani slovo. A říkali jsme tomu evangelizace. Evangelium je o Ježíši Kristu. Není o církvi. Není o nějakém lepším životě. Někdy je, když se člověk stane křesťanem, tak si to hodně zkomplikuje. Je to evangelium o Ježíši Kristu. A my jsme jenom těmi, kdo mluví a žijí ve prospěch evangelia o Ježíši Kristu. Víte, jak se právním jazykem nazývá role člověka, který hovoří ve prospěch někoho druhého? Ta nejjednodušší role v tom je svědek. A my jsme právě svědkové. A poslouchejte, jak přirozená a snadná byla tahle úloha pro apoštola Jana. Proč on mluvil a co mluvil, tak napsal v 1. Janově hned na začátku. Říká, co bylo od počátku, co jsme slyšeli. Jednoduché něco říkat, co jsem slyšel, že? Co jsme slyšeli, co jsme na vlastní oči viděli, co jsme spatřili, čeho se naše ruce dotýkaly ohledně slova života. Ten život byl zjeven, spatřili jsme a viděli jsme a svědčíme a zvěstujeme vám věčný život, který byl u Otce a nám byl zjeven. Co jsme viděli a slyšeli, zvěstujeme i vám. Co jsme sami viděli, slyšeli, co máme, dáváme. Není na tom nic složitého, jde to samo. Jenom musíme slyšet, vidět, uvědomovat si a pak to půjde samo. Evangelium je příběh osoby Ježíše Krista. Stačí ho znát. Stačí znát ten příběh. Dneska odborníci, když se dívají třeba na Markovo evangelium, tak oni říkají, že zřejmě důvod sepsání tohoto krátkého, strašně stručného, rychle běžícího evangelia byl ten,
aby toto evangelium bylo používáno jako traktát v Římě a v římské říši. Jak nesmírně rychle říct za hodinu a tři čtvrtě někomu evangelium. Ne ve dvou minutách. Když vyprávíte historický příběh, proti tomu se nedá nic namítat. Nemusíte se s lidmi hádat, nemusíte argumentovat. Zavěsíte do vzduchu to, co se stalo, ať si s tím každý poradí, jak chce. Když budeme lidem vyprávět o tom, na čem je založené naše spasení a budeme zkoušet do toho vkládat ty různé teologické konstrukce a tak, tak se setkáme s tím, že lidé s námi budou argumentovat jako s filozofy, kteří říkají nějaké svoje představy a konstrukce a složitosti a oni budou zase říkat i svoje představy, konstrukce a složitosti a tak se budeme moci dohadovat celé dny. Ale když řeknete, hele, tohle se stalo v tomhle světě, nějak si s tím poraď. Já jsem si s tím poradil tímhle způsobem. Ne každý si tím radí tímhle způsobem, poraď si s tím, jak chceš. Celý nový zákon je svědectví očitých svědků. Před pár lety přišli lidé z odboru mládeže a říkali na jedné, myslím, že to bylo na pastorálce, že by potřebovali, aby se vytiskly nové zákony, ve kterých nechybí svědectví. A já jsem si říkal, já trošku rozumím, co chtěli, úplně nejsem, jako neříkám nic proti tomu, ale víte, když člověk ví, co je nový zákon, že tohle je svědectví o Ježíši Kristu, očitých svědků. Tak říct o té knize, že to je kniha, ve které chybí svědectví a musíme tam nějaké doplácnout, tak je trochu zcestné. Skoro by člověk řekl, to je takové rouhání. To svědectví o Ježíši Kristu, to není u nás. Já jsem měl představu z toho, co mi někdy říkali křesťané, že se mám naučit říkat lidem ten svůj příběh o sobě. A já můžu říkat o sobě tisíc příběhů a nikdy to nebude příběh o Ježíši Kristu, takže to, co lidem říkám, není evangelium, ale jsou to moje příběhy o Ježíši, jak mi pomohl, jak mě slyšel, co dokáže. On ten příběh není úplně jako nepoužitelný. Ale když lidem povyprávíte, jak jste se sami obrátili, nemějte z toho dojem, že jste jim řekli evangelium o Ježíši Kristu. Nic není jednodušší, než být svědkem reality. Je to nesmírně osvobozující pravda. Uvědomit si, že ta naše role není pokřesťanstvit člověka, změnit ho, ale jenom položit ten kámen do cesty, být svědkem toho, povyprávět příběh co nejvěrněji, tak jak jsme ho přejali od apoštolů, kteří byli těmi očitými svědky. A pak budeme lidé, kteří budou moci říct to, co říkali apoštolové. O tom, co jsme viděli a slyšeli, nemůžeme mlčet. To je ten papiňák, co jsem viděl, slyšel. Sám to nějak mám, tak já o tom nemůžu mlčet, to nejde. Takže cesta, jak to nabrat, jak to získat, jak zvěstovat Krista, je sami neustále se plnit tím, přemýšlet, rozjímat nad Kristem, povídat si, nestydět se za něho ani mezi sebou, ani v rodině, ani mezi dětmi, mezi lidmi a tady mezi křesťany, tak se to nosí, že? Nebo už ne? Já taky si myslím, že už se to moc nenosí mluvit o Ježíši Kristu s křesťany. My jsme jenom svědkové a máme to nesmírně snadné. Svědka nepotřebujete ničemu učit. Pokud byste svědka potřebovali něčemu učit, tak to znamená, že to je falešný svědek, že? Když někdo potřebuje falešného svědka, tak vezme chlapa, řekne mu, co má říkat, a
ten pak jde a říká to, ale to není jeho svědectví. Svědka není třeba ničemu učit. Takže zahoďme techniky, metody, vraťme se k podstatě, k evangeliu o Ježíši Kristu. Amen.